Já vás tady všechny zdravím. Vítám vás u dnešního videa na mém kanále. Něco mě volalo, že si semka mám sednout a něco vám vyložit. Vůbec nevím, o co jde, co to bude, ale jdeme to zkusit. Vezmeme si prvně andílky, aby nám třeba řekli nějaký téma, co máme slyšet. Jsi vůdce a nebe se nad tebou bdí. Vypadá, že jste vedeni z nebes udělat nějaký krok nebo vydat se nějakou cestou. Ano, pohyb a závazek. Je to pro vás asi a vítězství na konci, jo? Je to pro vás asi důležitý v tom smyslu, že záleží na vás. Na vás to záleží. Něco se tu děje. Proto jste to možná měli slyšet. Vy jste ten vůdce, na vás záleží, jestli ten krok uděláte nebo neuděláte, co uděláte. Máte nad sebou ty nebesa. Chce to prostě nějaký krok, nějaký pohyb udělat. Tuhle kartu vnímám jako kdyby vy něco chcete dokázat, vy chcete se někam v životě dostat, ať je to v čemkoliv, tak vy proto musíte něco udělat. Jestli něco chcete, vy jste ten vůdce. Vy musíte udělat ten pohyb, ale nebesa nad váma stojí, takže to nebude třeba úplně složité a pak vás čeká to vítězství. To, co chcete vy, jen stačí udělat ten krok. Ale koukneme se na tarot. Co máme slyšet? Síla. A zase, jo, to mi úplně rezonuje s těma andělskýma kartama. Naberte tu sílu. Energii. To je moc karet. Možná vám v tom může pomoct i nějaká meditace, uvolnění. Ty karty mi strašně lítají, ale úplně po třeba 4-5 kartách vypadají. Veselec obráceně. Někdo asi odchází z toho Veselce za tím svým štěstím. Stačí vám možná udělat jenom ten krok. Král holí, královna hory. Holí to vypadá, jak kdyby jsme tu měli i pár. Lev, síla.
Aha. No, tak to vypadá na vztahový výklad. A už mi možná dochází, co to všechno znamená, já si na to potřebuji. Jo. Zase. Zase vypadly asi 4 karty a to my nechceme. Dobře. Co tady cítím? Je tady úplně úžasná vaše energie, do které vy jdete. Vy jdete do té královny holí. Nebudeme se ptát, proč do ní jdete. To nás... Každý máte svůj příběh a úplně nemám ani chuť a náladu se pouštět do něčeho těžkého. A ani to vlastně ani není potřeba. Každopádně tady cítím, že královna holí nabírá sílu. Někdo už nabral, někdo teprve nabírá, někdo bude nabírat, ale teď tady nacituju, že tu sílu už máte, tu její vášeň, tu její energii, takovou šťastnou, veselou, kterou rozdává, kde chodí. Možná v ústraní jste ještě chvilkama rozložený tím stylem, že dělám dobře, je to vlastně tak, jak to cítím. Ale je tím, že vy si to uvědomujete, že nad tím tak přemýšlíte, jste se dostali do toho módu, ano, je to tak. Odcházíte z toho Vyselce, protože ho máme v opozici a jdete si za tím svým štěstím. Za štěstím krále s králem holí, který něco pochopil, on vlastně jako pochopil, že k vám asi něco cítí, že k vám ty city má, že to asi bude láska. A vzhledem k tomu, že že oba dva jste v holových energiích, se k sobě musíte přitahovat, jo. To je neskutečná vášeň mezi váma. Teď já nevím, proč si myslím, že vy se znáte, jo. Já mám z toho takový pocit, že právě tady nabíráte tu sílu, že se něco stalo, ale on teď něco pochopil. A vy jste ten vůdce toho, jestli řeknete ano, bude to fajn zase, anebo ne, jdu si po svým. Mně jsem se zasnila. Já si na to ještě doložím. A teď přemýšlím jenom, jestli jaký karty. Vy jste si tak jako spokojený, šťastný v tom životě, nějak jste se dostali do tohohle veselého módu a přemýšlíte, co s tou budoucností,
co budete jakoby tvořit, dělat a mně přijde, že on vám do toho hupsne, jo. Že, jo, přesně, jo. Přesně tak, co říkám, jo. Vy prostě si jako jdete žít nový život prostě a šups, on je tam zpátky. A nemám tady ani vlastně jako kartu nějaký minulosti, ale prostě mi to tak přijde. Třeba to bude jenom pro někoho. Pro někoho to bude třeba někdo nový. Ale já tady z toho takhle to nacituju prostě, že jo, já už prostě mám svůj život a budu si prostě žít tak, jak chci a svým životem podle sebe prostě hůbs. A je tam, jo, a jste zase v háji. Ne, v háji to nechci říct, ale jakoby. Já si vezmu ještě jiný tarot. Já to zkusím doladit tímhle. Toho Vysalce. Aha. Že se jdete prostě za tím sluncem, jo, to je jasný. Nějakou rychlostí, blesku. Někdo vám mohl i pomáhat s tím. V jaký, jo, se dostat z těch těžších energií, co jste byla předtím. Jo. No, zkusíme si vyložit toho krále holí, protože mě to zajímá. Kdo je král holí? Kdo je král holí? Jo. Ano, mu tady něco došlo asi a letí za vama. Možná, když vidí, jo, no. Rytíř mečů, rytíř holí. Začátek on bude chtít, no. No a je to tady, jo. Nový začátek, zase jsem to řekla, jakože já prostě z toho fakt nacituju, že je to někdo, s kým se znáte, s kým nemyslím, nemusíte být třeba ani ve vztahu, ale jo, on odchází taky z toho smutku. Vypadá, že se tou situací taky trápil, nebo teda pro někoho v životě se mohl trápit. A přichází s tou nabídkou citu. Dobře, věž. Co nám řekne věž? Tady máme samý rytíře, jo, samý pážata, a tady máme rytíře, vlastně tady máme rytíře. On prostě chce přijít za vama s nějakou stabilní nabídkou, s citovou nabídkou, jo, ze vším. On prostě za svojí královnou mečů. Vy jste ho asi odsekla, jo. Vy jste byla ta královna mečů, teď už jste možná v holích. To tak vypadá, že on vás takhle viděl předtím. Ono se mu o vás i zdálo, on se trápil v noci, zdálo se mu o vás. Já vůbec nevím, jestli on si to zaslouží, a z toho mám takový pocit divný, že on vám asi jako něco vyvedl. Vy jste se z toho, nebo
Já to tak prostě cítím. Možná to bude jenom pro někoho, nevím, ale prostě to tak cítím. On vám něco provedl. Vy jste se z toho dostala, nabrala jste tu sílu, jít životem dál, začít ten nový život, který jste si vybrala, dělat to, co vás baví, tak, jak budete šťastná. A když jste se do toho módu dostala, tak on se prostě vrací. On se prostě vrací ze vším. Já nevím, jestli na to dobře vidíte. On se vrací se všema možnýma nabídkama. On prostě je vůbec... A strašně se u toho jako trápil a než aby mi ho bylo líto, že se trápil, tak já tam cítím takovou jako... Jak kdybych... Já nevím, jak to mám vysvětlit, jo. Jakože... Možná i neupřímnost v něm, ale já jsem to slovo chtěla říct úplně jinak, jakože... Úplně slyším, jak někdo z vás prostě říká, chudáček, on se trápil, jo, co jsem jako měla dělat předtím já. Jo, že takhle, takhle úplně prostě takový pohrdání tím, že on se jakoby vrací a chce, no. On to asi fakt myslí vážně. Tak já jsem myslela, jak to bude jednoduchý, rychlý a příjemný výklad. A já z toho cítím úplně něco jiného, než jsem chtěla. No. Dobře, mě napadlo, už jsem dlouho nepoužívala asi výkladu. Karty praví lásky. Jo, co ta nám na to řekne? Ty karty praví lásky. Co to tady máme za spojení? Posvátná žena. Jo, si teprve uvědomil, o co přišel, když vás ztratil. On o vás teď vidí ten poklad, který vy jste mimochodem, jo, já to tak taky cítím. Vy si jdete prostě někam úplně do jiného levelu. Aha. Yin-yang. Možná jsem se nacítila opravdu na někoho z vás. Nebo prostě to tak z toho výkladu opravdu cítím. Může být vás i víc třeba, který si říkají, jo, tak jako on se chce vrátit, chlapeček, jo, za to, co všechno udělal, jo. Dobrý, no, ale vypadá, že vy k sobě fakt patříte. No, tak jo, no. Tak to už asi nebudu dál vykládat z těchto karet. Dobře. Hele, božské mužství, jo, no to asi nebude opravdu. Asi... Teď se mi chce říct, prostě asi udělal chybu. A to se může stát, chyby děláme všichni, ale pořád tam mám takový to... On si jako teď myslí, že já se k němu vrátím? To jako myslí vážně? Myslí, no. On to cítí. Že k sobě patříte. A máte tady kartu Yin-Yang a máte tady kartu spřízněné duše. Tohle... Úplně mě prostě i z toho, co on, s čím vším on za vámi přijde, jo. City, vášeň, energie. Jo, my tady máme snad všechno. On prostě něco i změní, jo. On
on udělal tu změnu v sobě, on to asi jako pochopil. Trápil se, vymýšlel. Tady máme ještě ty pentakle, nabídne vám nějakou hmotu, všechno. On teď najednou může prostě, ono mu prostě opravdu došlo. Došlo, co ztratil a o co přišel v tom životě. Já pořád mluvím k ženám o mužích, ale obraťte si to, jo. Kdyby náhodou jste se dívali muži, tak si to obraťte, ty energie. Díváme se ještě na orákulu moudrosti. Co nám řeknou k tomuhle výkladu. Proč? No. Jo, to je právě to, co jsem od vás strašně slyšela z toho výkladu. Úplně prostě, co? Proč? Jako, on se fakt chce vrátit, to ne, jako. Chce, no. Strašně chce. Doma je doma. Možná zde spolu i bydleli a on odešel, nebo to je zase pro každýho jiný. Může ta karta znamenat i, že já už jsem jako v tom klidu a nechcete z něj ven. Každý to může mít samozřejmě jinak, jo. Někdo z vás ho přijme, někdo z vás ho nepřijme. Záleží na okolnostech, co se stalo, co se nestalo. Ale ta energie se jako dost změnila. Kolem dokola, Můžete si to říkat, no. Proč, pro boha, proč on se chce vrátit? Já už jsem tady jako v klidu, prostě jsem v pohodě a tohle je furt dokola, jo. Náprava, no. On to chce prostě jako... Každopádně na každým z vás záleží, jestli tu osobu přijmete zpátky, nepřijmete zpátky, nebo... To je prostě čistě na vás, jo. Tady akorát vidíme, s čím on vším za vámi jde. Pro někoho to opravdu mohlo být na hraně, jo? To, co se tam dělo, to, co jste si... Ale jste teď šťastný, no. Připravte se na to, jo. No, teď tady mě ještě mléko a med, jo, to je další spřízněná duše jsme tam měli a takový a to taky prostě patříte asi jako k sobě, mír, dítě šťastěné. Pro někoho to mohla být jenom představa, jo. Představa, že si to někdo představoval, jakože doufal, že se vrátí někdo. Ale jo, úplně nádherně rezonuje s těma andělskýma kartama. Jo. Jsi vůdce, na vás to záleží. Dbají na vás nebesa, protože nad váma bdí, protože jste spřízněný duše. Jo, i tak prostě nad vámi stojí. Bude tu nějaký pohyb, závazek. Prostě jde tady o vztah, ale dopadne to dobře. Ať se rozhodnete jakkoliv, bude to pro vás dobře. Protože tak, jak se rozhodnete, to bude správně. Já ještě potřebuju, já se furt nemůžu nějak smířit s tím, že tady cítím to. Já se chci podívat, co to je za muže, jaký má energie. Rozpačitost. Já tady prostě furt slyším to, cože, proč? Proč on to dělá? Proč mě nenechá v klidu?
Ono je toho na něj moc, ne? Je úplně zoufalý. No to asi myslí upřímně. Ale říkám, to záleží prostě na každém z vás, jo. Pro někoho to opravdu může být a někdo se na něj i těší. Někdo může být rád, že se mu vrátí. Já vím, že to většinou nemáte rádi, když se vrací někdo z minulosti. Ale tohle není vysloveně minulost, jo. Tohle je nedávná situace, jo. Nebo stav, nebo... Teď mě tam napadá, může být třeba, nevím, 2-3 měsíce, co se něco stalo, dělo. No, bude to pro vás překvapení, tak to rozhodně asi. No, každopádně tady je karta důvěra. On si opravdu asi něco uvědomil. To vypadá. Nebo on ve vás může mít tu důvěru, jo? Protože si opravdu třeba teď uvědomil, o co vzácnýho přišel, o jaký poklad přišel. Co nám řeknou karty radosti ještě k tomuhle výkladu? Někdo tady může mít i příliv financí, bude se mu dařit. Životní změna. Opravdu to může znamenat, že se fakt změnil, že mu něco došlo. Znamení z nebes bdí nad vámi, takže vám můžou dávat i znamení. Vědomí duše. Respekt vůči sobě, to je asi důležitý. Vy, co to cítíte tak, jak jsem říkala, že wow, jako fakt, co tady chce dělat, jako už to mám za sebou. Říkněte ne, klidně, jestli to tak cítíte a vlastně všichni si řekněte to, co cítíte. Jo? Buďte asertivní, protože to je důležitý, jo. Dělejte to pro sebe, ne protože on vám přijde někdo skuhrat někde, jo. Možná přinese i dárek. A rodinná pohoda. Aha, moment, to je taky to překvapení, jak jsem říkala, někdo řekl, co? No, krční čakra, chce to mluvit. Promluvte si o tom, cizina. Třeba vás vezme na dovolenou. Propuštění minulosti, jestli to přejmete, tak na to, co se stalo, zkuste zapomenout a běžte znovu. Já vím, že to je těžký asi, ale příjemné změny. Jo, budete možná překvapený, že se opravdu třeba změnil. Stejně nemůžu dostat k těm kartám. Tak, ještě se podíváme teda na andělské rady, co nám poradí andělci. Jste připraveni, jo? Proto on jde za váma.
Vy jste v té pohodě, on už vás může znovu rozhodit, když máte víru. A vy máte, dobře to dopadne, určitě. Myslete pozitivně. Ano, s vykřičníkem. Jo. Ano, s vykřičníkem. Do několika týdnů. Sežeňte si víc informací. A láska. No. Já už asi nemám, co bych k tomu víc řekla. Nemám. Myslím, že víte všichni, o co se jedná, protože u každého se může jednat o něco trošičku jiného. Vy víte nejlíp, o co jde, je to váš výklad, který si vás našel. Nemusí teda rezonovat úplně se všema a s někým může rezonovat celý, s někým jenom něco. Vemte si z toho každý, co potřebujete. Otočte si to na tu svoji situaci, protože vy nejlíp víte, já to tady vidím všeobecně, je to kolektivní výklad. Takže mě to kolikrát i mate. Oni ty osobní výklady jsou prostě přímo pro vás. Tam je to jednodušší, tady se nám točí víc energií, takže je to takový těžší a vy se z toho musíte holt vybrat. To se nedá nic dělat. Tak jo, tak se mějte hezky. Doufám, že nebudete třeba tak překvapený, až se vám objeví v životě. Kdo to nečekáte, kdo v to doufáte, tak vám přeju hodně štěstí, všem vám přeju hodně štěstí. A zase někdy. Mějte se.